Těší mě. Já si myslím, že naši rodiče mali dohodu, že se vezmeme. Ta nenávist je nenávist z lásky. Ježiši, já se stydím za to, co jsem ti provedl, ale musel jsem. Sledujou mě lichváři. Já ti brzy umřu. Fakt se bojím. Ty neznáš mýho tátu. Znám. Jsem tvůj nový spolubývající. Co si děláš, prdel? Možná bychom spolu mohli večer někam zajít. Já moc dobře vím, že nejde se žádnou kamarádkou. Ty máš vlasy, Magdo? Nemám vlasy, protože mám rakovinu, ty krávo. Moc dobře víš, že tu hlavu jsem se oholila sama. Jak jsi jen mohla? Já? On přišel za mnou. Mám pro tebe prácečku. Přibudí oblečení. Věci ruce. Ale Marcelku. Tak přece jenom jsi tam nezůstal a utekla si domů. Můžeš to nechat? Prosím tě, já jsem nic neudělal. To ty jsi tu nebohou ženskou zastřelil. Nechal jsi tam ležet. Co pak se tu dělá? Byla to nehoda, jasný, já jsem zazmatkoval a třeba není ještě mrtvá. Mrtvá, nemrtvá. Ty jsi zmáčkl spoušť, nechal jsi tam ležet. Jo, kluku, co pak se to dělá? Já se tam vrátím. Já se tam fakt musím vrátit. Co se tady děje? Ale prosím tě, Marcelek si hrál dneska večer na kovboje. Kláro, co se ti stalo? Nic, spadla jsem ze schodu. Jsem nemehla. Tohle určitě nevypadá jako, že jsi spadla ze schodu. To vypadá spíš, že... Ha, co by to myslíš, jako mělo být, chlapče? Prosím tě, jsi nikdy neviděl člověka, že by třeba uklouzl na ledě, bohul se o skříň, nebo by třeba taky náhodou někoho zastřelil? Zastřelil? Prosím tě, to neřeš. Ty jsi utahaná, musíš jít spinkat, jo? Jo, Marcelku. Dobrou noc, ty. Střelče. Vida la vida, šukar su mno a mem peske dživa. Ty mrcho, jedna, usměte ty chrlino. A dost, nechte toho. Nechám toho, až to ty mrše všechno vrátím. Všechno, co mi udělala. Jen závidí, že jsem dala Honzovi víc než ty. Klidně si ho sežer, já tohle nemám zapotřebí. Dost! Lucko, já vím stoprocentně, že jsme my dva spolu nic neměli. Tak to se pleteš, měli. A když jsi byl celkem mimo, tak jsi byl dost dobrý. Ho, brzdi, holčičko. Nic jsme spolu neměli. Hele, Honzo, mně je to jedno. Měli, neměli. Já už jsem zvyklá na tyhle ty podrazy. Klidně si dala hraj tu hru. A navíc jsem vás viděla oba na vlastní oči. Pro boha Miri. Já jenom spal, ona to na mě celé připravila. Ty jsi se mnou spal, Honzo. Buď ticho, ty mrcho. Spal, nespal. Stejně s ním nemůžu bejt. Nemám na to sílu. Ty se mi snad jenom zdáš, Mary. Tady tvoje milostivá sestřička si na mě něco vymyslí a ty tomu budeš věřit? OK, tak já ti strčím do postele Karola. Budu si vymýšlet, že jste spolu něco měli. No, nejsiš daleko od pravdy. Oni se totiž budou brát. To si ti Mirečka nepochlubila, že už jsou domluvený na termínu. Miri. Hele, Honzo, my dva to byla velká chyba. A ty dva roky... Každý jsme už úplně jiný. A teď pořád jenom řeším Marcela, tebe a teď ještě Lucku. Já prostě na to už nemám sílu, chci žít normální život. A ten s tebou nemůžu mít. Promiň. Co pořád vidíš na ty vyzáblý blbce? Teď můžeš mít mě? To musíš ještě hodně papat, halušky. Aby si tohle to mohla říkat. Aby si tamhle rád na píseček s babovičkou. Viva la vida, la vida, ty a já spolu sem tedy sníva. Karole. Ano, Zlatisko? Tu svatbu chci už co nejdřív, ať už to mám z krku. Neboj se, Mirka, já těž. A vůbec mě nebaví, že moji rodiče se dookola pýtají, kdy to bude. Jo, ale pak mi slib, že mi zmizíš ze života. Jaj, Mirka, neboj se, Zlatičko. Neboj se. Pojď sem. Co to děláš? Snažím se objednout moju budoucí ženu. Jdi ode mě.
Tak já se tady stresuju, jak to dát dohromady, a ty jsi zatím hledala jenom záminku. Prosím? Tak, vidím, že jsi holka do větru. Jeden týden Marcel, pak já, a teď Karol, a rovnou svatba. Honzičku, Honzičku, nežiarli. Ty drž hubu. Ale Honzo, ty to nechápeš, já s tebou prostě být nemůžu. To bys ani nemohla. Protože já bych teda s dcourou jako ty do svého konce života fakt nechtěl být. Tak takhle si chtěla, aby to dopadlo? Tak koukej, ať už ta svatba je za mnou. Ten plán nám docela dobře vychází, co? Lepší, jako jsem mohl čekat. Bože, Vojto, mě nevadí, že jsi tak tlustý a máš prsa jako ženská. Ty jsi tak sexy. Co to je? Proč se furt štípeš? Jestli to není zlej sen, pro boha Magdo, co tady děláš? No já... Magda byla včera na chemoterapii a bylo jí hrozně špatně, tak já jsem jí nabídl, že tady může přespat, by nebyla sama večer. Jo, přesně takhle to bylo. To mi spadl kámen ze srdce, už jsem si myslel, že mezi váma něco je. Ale Vojto, ty jsi přeci gay, ne? Já mám teda ale bujnou představivost. No co, spát už se asi nepůjde, že? Ale něco jsem viděl. Ale nesmí mám o tom říct. Ale půjdu si udělat jídlo, chcete taky? Jo, já bych si dal toustíček. Jo, taky se jeden dám. Dobře, tak já běžím. Bože, ten je tak vymaštěný. Že jo, toho Vošku vím ještě víc, než jsme se mysleli. A myslíš, že ještě o co? Jo, ještě má auto, pak má jeden foťák, druhý foťák, dohromady se hodnotí 250 000. To koukám, že máš přehled. Když jde o peníze, mám vždycky přehled. Toustičky budou za chvíli. Je, to je tak hezký. Jak si krásně kamarádsky pomáhám. Nepůjdem už dovnitř. Teď už tady sedíme hodinu. Ono to je pro ně těžký tam mít. Ty prostě mýho tátu neznáš. Pavle, moji mámu jsme taky zvládli. Tohle zvládnem taky. Spolu. Já to nedám, musím si dát ještě cídlo. Se divíš, když jsi během té hodiny vykouřil úplně celou? Skočím se koupit nový cíga, tamhle je večerka. Ok. Jste v pořádku? Jo, ale ten chudík je děd. Furt byl, že to opraví a nic, tady se člověk jednou zabije. A to, že ty se tak staráš. No tak, já jsem tak vychovaný od mých rodičů. No tak já mít tak vychovaný děti, jako seš ty, tak jim snad líbu ruce. Co tak koukáš? Protože si právě povídáš s mým tátou. A ty co tady děláš? Táto, já to nebudu nějak prodlužovat. A tohle je Filip, můj kluk, a jsem ti ho přijel představit a jednou provždy ty neschody mezi náma ukončit. Tak jako, ty z ní přijel na návštěvu za mnou a přišel jsi mi ukázat svýho kluka? Dobrý. Nech toho bejt! Co? Tak jste normální, nech toho bejt! Já nejsem normální, já jsem normální. Ale vy dva buzeranti, vůbec za mnou nelezte. Nechoďte za mnou, zapomeňte na mě. Vůbec! Pojďte. A toto ještě nic nebylo. Já ti říkám, že se s ním usmířit.
Jseš tady. Ty jsi ještě naštvaná, že jo? No. Kláro, mě to fakt mrzí, co jsem udělal. Lukáš, to nejde, aby si mě takhle mlátil. Já vím, jako já nechci, aby si o mě myslela, že mlátím holky na počkání, ale já jsem prostě vybouchl, nevím, co to do mě vyjelo, mi to moc mrzí. Už se to nestane. Já kluky jako ty znám. Teď se mi omlouváš a za čas to uděláš znovu. Ne, tak není prostě. Já nevím, co to do mě bylo, já jsem prostě vybouchnul, když jsem slyšel prostě naše společný známý, jak se ti smějou, jak se o tobě povídají. Povídají? No, povídají právě a strašně moc. Dokonce si přeposílají ty tvoje eskortní inzeráty a smějou se ti na Facebooku a dokonce udělali nějaký livestream, kde strašně moc cikánů tě řeší a pomlouvá a smějou se ti, že jsi prostě prostitutka. Bože, já jsem jenom pro ostudu. Seš a proto mě to prostě strašně zamrzelo. Zuřil jsem, protože pak jsem zjistil, že ty vlastně jdeš s lidma, který se ti smějou a to tady z baráku taky. A proto jsem vybouchnul, protože mě to strašně mrzí vůči tobě a ty pak ještě s těma lidma chceš jít ven někam na zábavu. Proto jsem vybouchnul, neudržel jsem se tě a uhodil jsem. Já už to neudělám. Ach jo, Lukáši. Ale ještě jednou a končím s tebou. Jo, slibuju. Děkuju, že jsi tak úžasná. Tak v autě budu spát poprvý. Ale zase to bude ten nejhezčí zážitek, ne? Hej, no tak. Nebuď smutný. Ty ani nevíš, jak mi je. Protože se nakonec jak to vzala tvoje máma. Vzala to v pohodě, ale můj táta a moje rodina to nikdy nepochopí. Pavle, to tak občas je. Rodiče jsou občas úplně pitomí a nechápou to, ale věřím, že nakonec to třeba vemou. Můj táta ne. Můj táta nás teplý úplně nesnáší. Já se celý život snažím o to, aby mě měl rád, aby za mnou přišel a řekl, že jsem jeho syn, aby mě obejmul, ale toho se... Já se toho nikdy nedočkám. Hej, dost. Máš mě, jasný? A já tady s tebou budu navždy. Jestli tě zajímají nějaké informace o té ženské, tak já nějaký mám. Víš něco? Ty vole, ty bys měl vědět, že já vždycky vím všechno. No a žije nebo co? Je mrtvá. Do prdele. Jsem si měl natočit ten tvůj ksich, ty cikáne jeden. Vole, ještě žije. Jsem si dělal srandu. Ty vole, tak co s ní je? No, tak slečna je v kritickém stavu na jednotce intenzivní péče a pokud je to Marcelku zajímá, tak je to maminka 2-4letých dětí, který teďka nemají maminku doma. Prdele, co jsem to udělal, bože můj. Bejt tebou, tak bych se začal hlavně modlit, aby to přežila. Já se musím jít přiznat, já to jinak nevidím, fakt ne, prostě se musím přiznat. O, ty máš svědomí, chlapečku. Ty, který ty vole vykrádá baráky, dluží všude každému prachy, tak teďka ho chytlo nějaký svědomí. Frajere, nejsou vůbec žádný důkazy o tom, že bys jí postřelil zrovna ty, že jsme tam byli oba. Když ta ženská chcípne, což je pravděpodobný, tak se o tom vůbec nikdo nedozví. Takže jsme v pohodě. Jenomže já nejsem mrtka, jako seš ty. Okej, hele. Jak chceš. Klidně se přiznej, mě je to úplně uprdala. Ale varuju tě. Řekneš policajtu moje jméno, že jsem tam byl, nebo že jsem s ním měl něco společného. Tak věř, frajere, že mám za mřížema taky své kamarády. A ty ti tak zpříjemní ten život tam, že se z toho poseš. Tak přemýšlej, jestli ti to na to stojí. Čágo bello. Prdele! Ahoj Marti, co ty tady děláš? Ahoj. Já myslel, Vojtě, že my máme, my dva rande. No víš, já jsem tady Magdu potkal a ona byla na chemoterapii a jak jsem si říkal, že bychom ji mohli pozvat na oběd.
Je to, já nevěděla, že máte rande, Vojto, to jsme měli říct, tak já půjdu domů. Ne, Magdi, v pohodě, to je v pohodě. Určitě musíš být vysláblá z té chemoterapie. Normálně pojď s náma, my si to s Vojtou potom večer vynahradíme, vy? Jo, to vidíme. Lásko, mohl bych s tebou, prosím tě, mluvit? Ano. Prosím. To byla sranda. Prosím tě, mohl bys si ten oběd ještě zaplatit za tu Magdu? Já jsem teď úplně bez peněz. Jo, nějaký oběd mi nezabije. A ještě jedna věc je tady, já bych potřeboval půjčit 20 tisíc. 20 tisíc? Vojto, to je dost peněz. A hlavně už jsem ti dal tolik peněz a k vrácení se ještě nemáš. Já vím, já jim ale musím něco zaplatit. Chtěj po mně peníze, jinak mě zase ublíží. No jo, naposledy. Ale říkám ti, naposledy ti je dám. A potom už si to vyřeš, jak chceš. Dobře, určitě to vyřeším. Teď ale potřebuji pomoct. Magdi, hned tu budeme, jen si potřebuji vybrat. Jasně. Děláš ty, buzno? Neznáte nás, cigány? Umíme si otevřít jakýkoliv byt, když chceme. Seber se odsaď a vypadni, nebo tě zabiju. Můžete se do prdele už uklidnit? To vám to něco udělá, když si nás vyslechnete? Vždyť si se mi vkradl do bytu! A vy byste se mnou jinak mluvil? Vy byste si mě jinak nějak vyslech? Dobře, tak povídej. Díky. Proto jsem s váma chtěl mluvit. Ten kluk je vážně nemocný a to jenom díky vám. To vy všechno jste mu způsobil. Pane bože, co když třeba umře? To vás vůbec nebude mrzet to, že jste se s ním nemohl ani rozloučit? Hele, Filipe, vypadáš jako docela rozumný kluk. Já nemůžu. Můžete. Prostě nemůžu. Ten kluk po vás nechce nic, jenom jedno debilní obejmutí. To je pro vás tak těžký ho přijít a obejmout ho, v něčem ho aspoň trošku podpořit. A kde? V autě. Spí. Jsem tu totiž na tajno. Vy spíte u mě před barákem v autě? Jo. Dobře, já to udělám. Obejmu ho, podpořím ho. Ale vy už se tady nikdy neukážete. No, to slibujeme. Protože ten kluk vás má i přesto všechno pořád rád. Dobře, pojď. Díky, že to pro nás uděláte. Co to děláte? Toto se mnou, já už přečekám. Pojď, ty buzerantre. Pojď. Ty buzerantre. Okamžitě ho nechte, nebo zavolám policii. Vy dva. Buzeranti. Teploušové už sem nelezte. Zapomeňte na mě. A ty? Nešahejte vůbec na něj. Ty uděláš nejlepší službu pro naši rodinu, když chcípneš. Chcípni, prosím tě, buď tak hodnej. Zbláznu se za ním chodit. Já jsem to dělal, protože tě miluju. Pane bože, zabít se kvůli mě. Hej, pro tebe všechno, jasný? A kašleme na to, na tvýho tátu kašleme. Pojďme si užít spíš to, že můžeme být konečně spolu a nikdo nás už nerozdělí, ne? Mám plán, užijeme si to. A kam jdeme? Nech se překvapit, poděl, vidíš. Jsi v pohodě? V pohodě? Tak to slovo už ani neznám. Co se děje, Macku? Co se staráš, Honzo? Chceš, abych se ti svěřil, abys to mohl použít proti mně? Tohle není věc o mojí nový holce, kterou bys mi náhodou mohl přebrat. To kolem Mirky mě fakt mrzí. Ale pro tvoji informaci, já už s ní nejsem. A zřejmě už nikdy nebudu. Tak to si můžeme nechat založit klub odložených bratrů a Mirtiných boyfriendů. Jsi blbý. Ne fakt, co ti je? Já udělal jsem strašnou hloupost, ale strašnou.
Jako? No mluv. Já... chtěl bych ti toho tolik říct, ale já nemůžu ti to říct, prostě já... chtěl bych, aby jsme byli zase zpátky bratři, ale už to nejde. Ale já ti pomůžu. Ne, já musím se tomu postavit, musím začít být dospělý, už nechci, aby mi někdo kryl záda. Dobře. Ale já chci, abys věděl, že tady kdykoliv pro tebe jsem a vždycky budu. Jsem sice malej, ale jestli si myslíte, že nevím, co mezi vámi je, tak to mě pěkně podceňujete. Prosím. To je kafe? Jo. Tak mi ho dej. Musím vám něco říct. Víte moc dobře, že miluju drby a mám jeden velký. Hej, a jaký drb? To, že vy dva jste spolu a chcete Mirku obrat o její dědictví. Cože? Prosím. Nechte toho, na to, abyste to zapírali, je život až moc krátkej. Chci 50 000 korun a budu mlčet jako hrob. To co si dovolil, že trpazlík malý? Hele, slováčku, buď ty peníze zítra najdu v pokoji, nebo všechno řeknu Mirce. I to, jakou boudu reni šijete. Jo, a k té obálce mi můžete přibalit taky kávu. A nerozpustnou. Čau. S kým si píšeš? To je jedno, ne? No to teda není jedno. Kdo ti to píše? Kamarád. Jaký? Co tě do toho? Tam budeš snad kontrolovat i konverzace? Tě chce popíchat? Ježi, co to povídáš, jdi se léčit. Jak asi mnou mluvíš? Jak asi? Neslíbil jsi mi náhodou něco? Já se tě naposledy a slušně ptám, kdo to je. Neřeknu ti to. Frajerko, já ti říkám, že ti zelámu tyhle prsty, abys už nenapsala ani jednu SMSku. A jestli někomu řekneš, co se tady děje za touhle zdí, co tak, jak se tobou chovám, tak tě zabiju. A teďka ti ukážu, frajerko, co se s tímhle mobilem dá dělat na tvůj obličej. To se nemělo dělat. Můžu? Určitě. Já vím, že to bylo mezi námi dost teď napjatý, ale přišla jsem tě o něco poprosit a říct, že vlastně nemám žádný kamarádky tady a jsem hrozně ráda, že se to mezi námi udobřilo. A tak mě napadlo, jestli by si mi nešla za svědky. Cože? Moc ráda. Vážně? Tak to jsem moc ráda. Ještě jednu věc, Mary. Ano. Já vím, že teďka se stalo to s tou kolekcí, ale prostě roky jsem stála vedle tebe a učila se. Dovol mi, abych ti navrhla svatební šaty. Co? To myslíš vážně? No jasně. To musíme oslovit. Dáme se šampaňský. No určitě. A počkej, můžeš už pít? Ale jo, jedna sklenička mě nezabije. Tak jo. Tak za chvilku jsem tady do ledničky. Jiný jméno a příjmení. Tak, na zdraví. Na zdraví. Explozivní zprávu, žena, kterou před třemi dny postřel neznámý útočník, dnes v nemocnici motel svým zraněním podlehla. Další podrobnosti pro vás připravujeme. Do prdele. Já musím se přiznat. Co se děje? Klára. Co se stalo s Klára? Já nevím, co si o tom mám myslet, ale někdo ji brutálně zbil.
Cože? No zbyl. Čekám, až se převlíkne, vezu jí do nemocnice, určitě má něco zlomenýho. To určitě Lukáš, ten smrt! Lukáši! Co chceš? Čau, to je tady Pepa. Spí. Dobře, tak prosím tě, když se zobudí, tak mu vyříct, že tu má obalku a doufám, že dodrží to, co slúbil. Dobře, věřím. Dobře, tak díky. Ahoj. Kdo to bylo? A co to je za obálku? Ale, Karol. Můžeš mi říct, proč ti dává tolik peněz? To ti nemůžu říct, to je tajný. Aha, no dobře. Sakra, já to nevydržím, já jsem strašná drbna, no tak jo. Karol s Luckou mají plán, jak obrat Mirku. Jde tam o miliony a o majetek. Kdyby Mirka zjistila, jakou boudu na ní šije Karol, tak by se ho nevzala. A Karol by přišel o všechno. No, takže tak, já jsem strašná drbna. Prosím, co to povídáš? Dál. No jak ti říkám, je to drp roku, ale ne, že to někomu řekneš. Karol mě dal 50 000, abych mlčel. No a tak jsem si mohl říct o víc. Aha, takže Karol dává peníze za mlčení. Mm-hmm. To je dobrý vědět. Tak pojď se. Ty hnusný káčo, budeš mlátit holky? Vole, co si to dovoluješ, co si tady o sobě myslíš? Na Kláru už nebudeš šát, jasný? Co si to vůbec dovoluješ? Mám tě napráskat fízlu, frajere. Vážně, vole, budeš mlátit holky? Ty vole, ty se mu takhle nebudeš frajere mluvit, nebo tě napráším fízlu, rozumíš? Tak to neuděláš. Víš proč? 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 Povídej. Protože kdybych se šel přiznat, tak napráším i tebe, že jsi tam byl se mnou. Viděl jsi, jak umírá a nechal jsi tam. Za to bychom dostali trest, vole. To neuděláš. Vážně ne? Tak sleduj, tohle je tvůj konec. Jo? Jo, ty mrde, jak myslíš? Policie České republiky? Dobrý večer. Možná bych měl pro vás informaci o tom, kdo nedávno postřelil tu nebohou paní. Kládo, spíš? Já jenom, že už bude všechno v pohodě. Už ti nikdo neublíží. Nikdy. Já... Kládo, moc mi na tobě záleží. To bylo moc fajn, tak děkuju. Jasné, já ti děkujem. Pozri, Mirka, nemusíme stále být na seba zlí. Přece pro našich rodičov jsme budoucí manželia, takže je to fajn, když si takto zpříjemníme večery. To je fajn a jsem moc ráda, že to říkáš. Tak tedy uvidíme se zítra a domluvíme ty detaily ohledně svatby? Jasné, můžeme určitě, takže to bude úplně fajn, takže pojď sem. A děkuju moc, děkuju, že jsi mě odvezl k notáři. Jasné, v pohodě. Tak čau. Tak pa. Tak až tak romantický to bylo. Ty žárlíš? Měla bych. Nebuď trapná, víš dobře, že milujem len teba. Jen aby. Krásný. Tak tu svatbu budete mít vy dva? Nebo Mirka s tebou, Karole? Není to tak, jako to vypadá. Ale prosím tebe, takovouhle větu taky používám, když chci někomu zalhat. Moc dobře o vás vím. Ten malej buzíček mi všechno vykecal, takže to na mě nehrajte vy dva. Dobré, Vojto, tak pověď, čo chceš? No, co asi? Prachy. Dalších 50 000? Fakt. A Karole, já nejsem z levného kraje. Moc dobře vím, kolik za ten sňatek dostanete peněz. Takže bych to viděl tak... na 2 000 000? Prosím? No, slyšíš dobře, chceš to snad přeložit do slovenštiny? Votišku, tak teraz něco povím, můj zlatý, na to úplně zabudni, nedostaneš nic.
Jo, tak já v tom případě to všechno řeknu Mirce. Ne, tak to teda nepověš. Tak sleduj. Ježiš, tak udělej něco! Sakra! Vojto, to je sice, nějak se snad dohodíme. Až mi dáš ty 2 miliony. To co je, má jak mi dám nic, nechápeš tomu říct? Ty za nic? Tak za tohleto! Všechno na práska! No. Ježiši, co se mu stalo? On je mrtvý. Dobrý den, jste Marcel Bendik? Ne, to je můj brácha. Vypadám? To já jsem Marcel. Policie České republiky, zatýkám vás za vraždu Jany Rybové. Budete se mnou. Máte právo nevypovídat, cokoliv řekne tomu. Počkejte. Co se děje? Pane, prosím vás, nechte mě vykonávat svoji práci, jo? Tady váš bratr je podezřelý z vraždy ženy. Tak prosím. Cože? Honzo, promiň, já... Proto... Pojďte, pojďte. Počkejte, stop! To já jí zastřelil, ne on, to já! Co to meleš, ty idiote? Já to byl. Prosím, pojďte vy. Ne, Honzo, ne! Honzo! Tak tohle byl pro mě nejlepší den. I pro mě. Vzít mě do bazénu, potom na 3 kolky a teďka projet dálnici skoro 250 km rychlostí. Tohle byla prostě bomba. Je na čase si užívat bláznivý věci a neřešit pořád nějaký sračky. To jo. Pavle, jak je vážně miluji. Já tebe. Mám žízeň. Skočím si do večerky něco koupit, pití a hned přijdu. Jo, já si zatím dám fotku na Instagram. Teď jsem se moc pohádal s tím Vietnamcem, kvůli vodě se poserou, ty vole. Ty jsi usnul, ty spíš? Pájo. Tak co? Hej. Ne, Pájo, stávej, Pájo. Pájo, stávej, prosím, stávej. Ne, tohle ne, prosím, stávej, Pájo.